Zdravím ze zříceniny hradu Helfenburka u Bavorova na Strakonicku. Hrad založil v polovině 14. století Petr z Rožmberka poté, co získal od panovníka Karla IV. Svolení ke stavbě. Dnes bychom řekli, že si vyběhal stavební povolení. Nebylo to tak samozřejmé. Karel vydal to svolení až poté, co mu Petr z Rožmberka pomohl potlačit povstání v italské Pise. A pak se dvě století pořád budovalo. Než koncem 16. století přestal hrad sloužit svému účelu, fungoval ještě dočasně jako správní středisko. Poslední Rožmberk, zase Petr, hrad prodal městu Prachatice. Pak přišla bitva na Bílé hoře. Majetek města nechal císař Ferdinand II. Zkonfiskovat a hrad věnoval Janu Oldřichovi z Egnberku. Nakonec hrad drželi Schwarzenbergové a roku 1922 byl zestátněn. Od 90. let patří městu Bavorov. Na rozlehlé první nádvoří se vstupuje hlavní branou, původně vybavenou padacím mostem. Toto nádvoří vzniklo během pozdně gotické přestavby Václava Vlčka z Čenova. Bylo chráněno hradbou, posílenou třemi baštami se štěrbinovými střílnami. Koruny hradeb i bašt byly vybavené krytým střeleckým ochozem. Stávala zde řada hospodářských budov. Druhá vnitřní kulisová brána zpřístupňovala druhé lichoběžníkové nádvoří. Do hradby byl začleněn Bergfried, přístupný v prvním patře. V současné době lze vystoupat po dřevěných schodištích až nahoru pod střechu věže. Je zde zřízeno posezení a můžete si zahrát dámu. Na třetí nádvoří se prochází třetí bránou. Byla vybudována v lichoběžníkové věži a měla takzvané předbraní. To je ten malý obezděný prostor ještě před samotnou věží. Vedle věže se nachází studna, dodnes plná vody. Nádvoří je z jižní strany obehnáno do oblouku vnější hradbou, u níž stojí řada hospodářských budov. Nejvyšší část kopce zaujímá obdélné dvoupalácové hradní jádro. Paláce byly podsklepené a opatro převyšovaly spojovací hradby. Mezi nimi bylo sevřené malé obdélné nádvoří. Po jeho obvodu vedla v úrovni prvního patra dřevěná arkádová chodba, spojující prostory obou paláců. Místnosti paláců byly dobře osvětlené velkými obdélnými okny a byly kvalitně vybavené. Jádro bylo chráněno parkánem. V současnosti je koruna zdiva paláce v havarijním stavu. Kameny zcela bez spojiva drží na místě víceméně setrvačností. Do západního paláce je proto zakázán vstup, tak se podívejme aspoň zhora.
zaujala mě dutina ve stěně západního paláce směrované do dvora. Je vidět i z dola, z nádvoří hradního jádra. Zda se jednalo o prostorný komín nebo úzké schodiště ve zdi, můžeme jen spekulovat. Hradní palác byl značně reprezentativní. I dnes ve stavu ruiny působí impozantně. V severovýchodním nároží jádra stojí štíhlá válcová věž, jejímž úkolem bylo zpevnění vazby zdiva přilehlých hradebních zdí. V současnosti slouží jako rozhledna s báječným panoramatickým rozhledem daleko do kraje. Hrad neváhejte navštívit. Patří k nejrozlehlejším zříceninám u nás.